Především vláda musí změnit hospodářskou politiku a hlavně ten náš problém se jmenuje Kalousek a Nečas, a to v tomto pořadí. A to vysvětlení je velmi jednoduché. Minulý rok všechny sousední ekonomiky rostly výrazně více než Česká republika a stejně taky v prvním čtvrtletí letošního roku. A je to díky špatné hospodářské politice české vlády. Vy se samozřejmě s vládou v těch receptech neshodujete. Jak tedy chcete dostat ekonomiku do plusových čísel a nezvyšovat přitom schodek veřejných financí? Ano, tam skutečně nejsou moc velké možnosti pro fiskální stimulaci, ale minimálně by neměla vláda strašit lidi špatnými zprávami, v čemž je mistr pan ministr Kalousek, protože lidé se potom bojí a nespotřebovávají. A hlavně vláda by měla udělat řadu opatření k tomu, abychom vyváželi, aby sem přišly zahraniční investice. Konkrétně bych se chtěl zmínit o tom, že vláda sice stanovila jako svoji prioritu země BRICS, to znamená Rusko, Čínu, Indii, Brazílii a Jižní Afriku, ale její reálná politika je naprosto opačná. Její vztahy s Ruskem a Čínou jsou velmi špatné a vláda škodí hospodářským stykům s těmito dvouma zeměma. V rámci Evropy si ale česká ekonomika nevede úplně špatně, protože například nezaměstnanost máme pátou nejnižší v rámci Unie. Nakolik může Česko ohrozit například další šíření dluhové krize? No tak především já si myslím, že nezaměstnanost máme nízkou jenom proto, že vyhnali řadu lidí vůbec z pracovní síly a nejsou evidováni jako nezaměstnaní. Je to do určité míry administrativní opatření. Co se týče krize eurozóny, tak ta samozřejmě by mohla s nějakým mírným zpožděním ohrozit českou ekonomiku, protože eurozóna je náš hlavní exportní trh a potřebujeme někam vyvážet. Stínový ministr financí Jan Mládek za ČSSD. Děkuji vám.